Proč už oni natyčili postel? Kdo to udělal? To byl asasín určitě. Ne, vyhul. Vyhul? Proč mi nadáváš? Proč tě mám hulit? Péru, zdraví tě Nero, a já vás vítám při našem videu Minecraft a dneska jsem společně Ryder. A my si společně zahráme dneska Bed Wars na serveru slovo.cz. Nebude to okay. Nejvíc epické Bed Wars, bude to klasické Bed Wars společně Ryderem. No, možná to bude epické, třeba uvidíme. Pokud se to nějak epicky povede, tak to bude třeba epické, jo? Jakože pokud chceš, tak ti tady můžu říct mé příběhy. Tak jako můžeš dát nějaký příběh, takový páteční prostě Bed Wars nejvíc epický. Takže vlastně kdybyste můžete mít dvě nejvíc epické Bed Wars teďka v pátek a třeba i to i v sobotu s Norbem. Takže když si máš nějaké storáče najde, tak můžeš něco říct jakože. No jako mám jich hodně, no. Tak jakože můžeš něco nahodit, nějaký pěkný storáč. Tak jo? Asi to necháme potom třeba na půlku hry, uvidíme. Tak jo, nejdříve pojedeme jakože. Aby si lidi počkali, víš co, aby hnedka to nevypli postoráči, že jo? No, no. A třeba to můžete napsat, že jestli byste třeba chtěli v nějakých nejvíckých Bed Wars, aby třeba Ryder se nám přidal do nějakého dílu třeba, nebo takhle. Okej, okay, no a docela mě štve, že já nemám ani jeden bro. Já mám 6, to bere všechno tenhle popere. Všichni mi to ukradli. Ten Tiger HD. Tak jo. Mám jeden. Nice, nerotočíš, netočíš z prťáku. Kam nápad, půjdeme na green, because oni jsou tři. Okej. Okay. A jdu za to zabezpečit. Proč je prdělám Zidane? Zidane, nevím. A Marek. Marek, to jsem já, ne. Takže jo. O, já zase zasadil teda posta. Tam prdělám je Lalok. A kuna. Pak si napiš do Google Lalok a jsi tam obrázky. Co je Lalok? Uvidíš. Pokud to je nic uchylného, tak tady budete mít možná obrázky. Smrt 5, kamo, dávej si bacha. To potom zbytá si prostě tu smrtku. Kamo a Filip asasin, bacha, ty jsi hrál ty asasíny, tak se dávej bacha. To byl asi ten jeden z těch asasínů prostě, a nice, mě to přidáme do videa. Zrovna jsme o něj mluvili, jo, to pozdravím. To prdele. Taký asasín. Takový asasín prostě, a kuna, zrovna se třeba pobětí. Proč už oni nám tyčili postel! Kdo to udělal? To byl asasín určitě. Ne, vyhul. Vyhul? Proč mi nadáváš? Proč tě mám hulit? Co je? Kdo ti postel? Vyhul. Proč tě mám hulit? Kam mám běžet? No vyhul zabil Laloka, teda Lalok, jo, vyhul zabil Laloka. Bo Lalok zabil vyhula. Nice. Zkusíme to, třeba se povede. Jdeme na to, musíme to dát. Soustředit, musíme se soustředit. Soustředit, soustředit. Soustředit, soustředit. Soustruhu. Jo, soustruh. Soustruhu mráčku. No a aspoň to je soustruh, ty. Soustruh. Soustruh ten stroj, kámo. Vyhul se nám zasmal. No a aspoň má tu postel, jo. My to vyhrajeme. Jo, my zabijeme vyhula. A ona potom pěkně. No. I když mám šické věci, ale okej, okay, počkej. Počkáme si na Ironové, nejvíc, my nejlepší postel, Ironové. My jsme tu postel měli úplně blbě zastavenou stejně. Sorry, no. Protože to zastavil ty? Jo. Ježišmarja. Ne, Ryder, já se budu tady v tom. Ne, se stonu se budu ty Ryder rychle. Dělej o to mě rychle, Ryder, prosím, já Kolik máš srdíček? Tři. Jak to, že se zbugl? Já jsem prostě klikl blokem a mi to bugnulo a zaseklo. WTF, dobrý Lalok, útočí. Dobrý Lalok. Já se tady nepůjdu počkat, já mám 5 ironů. Vy tady čekáte, aha, ok, no. My vejtujeme. Mm-hmm. Na to a pak si půjdu nakobit. Kam jde Tiger? Půjdeme na green, kam zabijeme vyhula, důlada a asasína. Tak jo. Já se ztratím dušvachta do rybníka. Tak jo, ale takové panství tady prostě jako hrádek. Už si nakup nějaké dobré věci, víš? Ok, už jsem nakupit pomalu. Bude ty takový soca tady bez věcí a já úplně takový ty nejlepší. No já si tu čvachtám. Ok, já se půjdu k tobě přidat, dáme si k tomu si společně koupil. Tak jo. Ale když se já koupím. Tururí, tururí, tururí. Já si chci koupit ten nejlepší chestploit. Chestploit? Proč Tiger umřel?
Ten náš Tiger? Jo, on byl náš Tiger HD. Jo, on leftl, on neumřel. Tam to game, a jo, ne, ta, died, on umřel, on spadl asi. Jo, aha, on umřel a proto to leftl. Okay. No, jo, my jsme ve dvou. Jo, my jsme ve dvou. Kamu to nedáme? Dáme, musíš si věřit. OK, tak budu si věřit. Hej, musíš si věřit, takový motivační proslov. Ty jsi kámo neger, takže je rozkradeš. Já si jdu věřit. Ne, Ryder, nedělej to. Neboj se. Já si nakoupit. Nedělej to, Ryder. To je v pohodě. Ne, prosím, nesmíš to udělat. Je tu čisto. Čistý prostor. Pojdeme rychle na ty, jdeme na green. Jdeme zničit. Počkej, sbírám goldy. OK, jdu ti pomoct. Bacha, pomoc green. Běžím, je tam Shrek, bacha. Okay. Shrek, ty vole. To si koupím za 3 goldy, je tu něco dobrého. To je nejlepší meč, si vlastně nakoupíš. Jo? Kámo, ne, na nás jde green. Kolik stojí? Na nás jde vyhůle, ne, na nás jde vyhůle. Běžím, záchrana is here, ježišmarja. Bacha, vyhůl. Kamo, on je Anonymous. To je prostě vyhůl hacker. Já se tam počkej, jdu po něm, kámo, já ho dopadnu. Kobra 11 volá centrálu. On mi to podkopává! Ne, přežil jsem! Jsem frajer! Zabil se vyhula! Po něm! No, pojď na to, pojď na paseku! Teda na to, pojď na střed! Dobrá paseka! Pojď ho! Lollipop! Teda proč lollipop, zabijem ho! Yeah. Matěj levinko, pojď na green, rychle, pojď! Ty mi zničíš! Pojď vyhula! Cože, komu jdem vyhulit? Vyhula, jdem vyhulit, pojď! Rychle, střílí po nás, zkusí to indiáni! Pojď, kde? Co se děje? Vyhul, vyseká do mě vyhul. Čekám tě na lobby. Počkej, já půjdu, musím utéct vyhulovi. Ne, tady oft. Vyhul, ne po mně. Ryder mě zabil vyhul. OK. Takže jo, takže pojďme se na další arénu. OK, takže jdeme na to, je s náma nějaká Kata Grace? Kata OK, jdeme na to, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tady je posledu si lehnu, jo, nemůžu vlastně. Tu si zřím, norce šlopíka. Ryder nás opustil ten jeden, jenom skate. Kamo, tu my jsme ve třech. Že můžeme na trojku. A to je Káťa. To je Káťa Škubánek. Čau Káťo. Co? Káťa Škubánek. To byla ta pohádka, ne Káťa Škubánek. My jsme můžete napsat do komentářů, kdo koukal na Káťa Škubánka. Počkej, Škubánek byl ten pes? No ten pejsek, kam a Káťa byla ta grill. Kam on dobře štěkal, on byl. Oh. Jo, kámo, ona byla taková malinka a on takový velký úplně. A on vždycky měl ten hlas, kámo. Počkej. Dej tam tu ukázku z toho, prostě on úplně vždycky. Kaču. Nebyla to Aja, abo Aďa? Nebyl to Maxi bez fík. No, vidím, jak nám to jde. Tak to teda ne. Houchejme, jak šlapou, otvory. To abych se naučil kvůli něm taky štěkat. Maxime Speak, kámo asi. Ale Škubánek byl taky něco. To byl pejsek Škubánek, on měl tam vždycky Škubánek. Ale tak Maxime Speak je taky pejsek. Jo, byl. On byl takový velký, byl měl ty velké nohy, kámo. Počkej, tady jakože loď, jo? Asi jo. Schválně mi napište do dokumentářů, koukám na Škubánka nebo Maxi Psafíka. Odletíme Nero. Někam. Nero, tady, to je hashtag jakože loď. Já mu to je dobrá loď. To je taková ta jednodušší loď. Ne, na nás ne, Ryder. Kamu to je hashtag jinačí loď? Počkej, já si vezmu. Nebacha, Terísek. Terísek? Terísek. Není to Maxi Pesfík? Terísek, bacha! Ty zmetku! Proč jsem byl Terísek? Proč jsem zase vypostel? Easy, kámo. To dáme znovu. Ona byla úplně holá, ta postel. Chudá Kate Grace, je smutná. Ona byla holá, si mě zakryt. Ona byla úplně náhá. Pomoc, Rydre! Počkej, se oblíkám. Kate, Kate, Káťo, pojď,
do freeboarda. Do skateboarda. Počkej, já si jenom nakoupím. Tady, tam je Adam Blond. Nice, Adam Blond. On je blondě. A to Adam Blond, ne Adam Blond. Já jsem si, že je blondětej. Ne, já potřebuji krumpis. Krumpis. Počkej, tak já si vezmu tady ten dřevěný krupič. Jo, teda krumpáč. Já mám věci najdra. Kámo, představ si krumpíč prostě, to je takový krumpáč a má tam prostě na sebe. Prostě dildo. Pozor! Je tu ten! Je tu Adam Blond, je tu Adam. Ne, bacha, fišo! Raidre, prešle! Jo, to je kombo, ne? Dodej, rychle, fichout! Fichtle, michtle! Kichtle, dichtle, pichtle, fichtle! Nechoď tam! Neboj se! Jsem Iron Man! Raidre, nemám hlapka ani jídlo. Já jsem Iron Man! Nechoď tam, už oni... Kajdu pryč. On spadl. Ok, tak pojď zpátky, protože nemám hunger. On je blue, je proti mně! No! Já jsem vyhodil mečou! No, prosím! Raidre, prysos! Žiješ? Ne. Ok. Jsem vyhodil meč. To pytle. Jo, on ti napsal Raidre, čau. Já jsem vyhodil... Já to nedám, já mám dvě srdíčka, se nechám zabít a půjdem na další arénu. Já jsem vyhodil meč. A proč? Ty mogo. Ok, takže my tady pojeme na... Jo, you are spectator, tady spectating už jo. Přidali to nice. Takže jo teda, takže my půjdeme na další arénu. Právě jsem si všiml, že Nerogames a Raidre Depressive zase vám zničí bet. Vyhul nám začal vyhražovat. Což znamená, to že... To zachází daleko tohle to. To už přehnal, to už přepískl ždíbec. Tím pádem... Nero, kde... Jo, dobrý ždíbec. Nero, kde je postel? Postel je dole úplně. Co to je tady to za mapu? Tohle je ten Windtail. Dobrý Windtail, ale já potřebuji vědět, kde je postel. Tam dole za tebou, tam. Tak mi udělej ukázku. Teda ukáž mi to. Tam, tady dole, ukázku. Teď kam taká ukázka, ne opět. Tohle je vaše legendární postel. Kupte tohle si je vaše nejlepší postel. Kam udělej reklamu na postel prostě. Ok, kdo by si chtěl koupit tuhle luxusně pohodlnou postel, barvy červené a bílé, tak dole v popisku máte odkaz na tuto krásnou postel, dělá to pouhých 500 korun a je to značky Fabrika a myslím si, že se vyplatí. Je opravdu hodně pohodlná, má pohodlnou peřinu, pohodlný polštář, taktéž ty nohy jsou sice menší, možná se na to propadnete, ale jinak si myslím, že je hodně kvalitní. A myslím si, že jako Minecraft postavička, když si lehnete, tak vám bude koukat trošku hlava, protože je trošku malý polštář, ale myslím si, že tahle ta postele fakt výhodná dobře i péruje. Přesně tak, horse. Jdeme na to. Ok, takže ale já jdu teda na to. Ne, můj bron! Tak bron... Raidre, recu dva, kámo. Easy. Kámo, proti nám je zase asasin. A vyhul. Zase bojím. Jedu spolu. Kámo, to než tam vyhul asasinovi. Tak oni jsou primatí, že jo? Bacha, Raidre, jde tady Jarda. To je náš, aha. Aha, to je s náma. Sama Jarda Novotný. Pozor! Není to vyhul? Modraj. Modraj. Pozor, prosím! Mu schodil. Ok, nice. Raidre, ty ho mučíš, on je dole. On je dole, Raidre. Já ho mučím? Já jsem myslím, no. Haha. On tam skočil, kam on je dole. Jardo, jdi ho pohřbít. Jardo, on se tam nějak kam ho dostává. On je trošku šipaný. Bacha! Co? Bacha, další! Ano, vyhul! Běž po hulovi! Jarda zabil, nice, Jarda, klidek, zvládnu ho. Dobrý Jarda. On tady hází meče. Nechte svobodného. Ale to je Bluda, to je zase Adam Blond. Já se oblíknu, on mi hodil věci. Mě hodil gold, kámo, to je Adam Blond, čau blondiáku. Na. Co mu dáváš? Nero, tady. Ok. Dík. On dva. Na. Dík. Nice, díky. Dnes máme parťáka, my jsme zase jenom tři, ty vok, a musíme zabít Red, vyko, to oni jsou dva jenom. Koupím si lepší krumpojec. Krumpojec. Tak, počkej, tady máš, na. Hup. Díky. Tak jo, Raidre. Máš jídlo? Nemám, já si musím nakoupit. Jo, mám jídlo. Raidre, zničíme Red a pak nám řekneš storáč, ok? Ok, tak jo. Až zničíme Red, aby tam něco aspoň bylo, teda. Mám stejky, jdeme na to. Proč křupla... Blue. My nejsme blue, že? Ne, neboj se. Jo, my máme Jardu vlastně. Jarda je náš frajer. Máme Jardu koláče.
Nero, mám pro tebe takový dárek menší, chceš jo? Ano, chci jo. Nedám ti nic. Ne. Díky, kámo. Díky ti moc, dobrý muži. Můžeš to kosit, kámo, a my jdeme teďka na ty réty, jo. Tam je zničí, jdem jim to spočítat. Bacha, tam běží koza Roza, teda ta ovce Roza. Nebo jak se jmenuje, Iveta, pozor. To je Matilda, ne Iveta. Tak Matilda, pojď na red. Ona běží po Jardovi, pojď na red, rychle. 3, 2, 1, go. Počkej. Jdeme. Parkour a jdeme, pojď do boje. Pucu kicu, běží. Jdeme do toho vlastní beat, puck. Pojď. Nestarej se o něj, jdu ničit. Běžím, jdi ničit, dál za Krýto. Ničím tu jejich posto od Horsta. Tady Davidko, zabil jsem, ano, zničil jsem je. Počkej, žijí od nich ještě, od nich žijou dva. Oni utekli, kam utekli? On tu nahoře, ne, tady bude určitě, ne. Jo, tam je na vyhlídce jeden. Overman. Nice, máme Overmana. A ještě jeden, kámo, ještě jednoho musíme popravit. Ten utekl, ten byl uprostřed. Takže jo, Raider, povídám teďka storage a pak půjdem doprostřed. On je mrtvej, OK, tak jdeme. Tak povídej nám storage, Raider. OK, takže přesuneme se k mému storáči, já si musím vybrat. Musím si vybrat nějaký storáč z mé knížky. Knížky storáčů. Z mé knížky storáč, kterou mám v hlavě. Počkej, mohl bych nahodit storáč, který se mi stal včera. OK, tak povídej. OK, takže přišel jsem prostě domů, se Zedem jsme točili, myslím, že tu challenge takovou, to pak vydám na můj kanál, to je jedno. Pořád z ničeho vyhul. Dozří tě, povídej. A prostě po té cestě domů mi prostě vyhládlo. Ano. Tak jsem si řekl, že půjdu doma, nebo až přijdu domů, takže půjdu prostě prozkoumat lednici, jestli tam něco bude. Takže jsem tam prostě zkoumal, hledal jsem něco. A normálně nečekaně jsem našel dva hamburgery. Ale jakože oni byli, já jsem přemýšlel nejdřív, jestli znám jogurt, salám, nebo nějakou čabajku. Čabajka. Sice čabajku ani nejím, ale to je nebo nějaký ten, jako Vysočinu krajinou. Jo, hledal jsem tam prostě něco, co bych si mohl dát a našel jsem tam ty hambáče a víš, že jsem je našel? No. Tam mezi ovoce, prostě tam má být ovoce. Jo, tam byly schované jako. Takže tam byly prostě, tam nemi koukali, ne, opět ty oči cute, úplně nemi koukali ty dva hambáče. Ta šumka to. No. A dal jsem si teda máše jenom jakože dát na talíř, víc co, a do mikrovlnky, on si tam rozteče, hezky ten síreček, no. Krásně. A říkal jsem si, to bude dobrý, kam, úplně si dám prostě do nosu. A říkal jsem si, že si to nějak ochutím, ne? No. Takže jsem to, dal jsem to ohřívat, dal jsem to na 45 sekund, to nějak bylo tak ideální, stačilo to, tak jsem to vytáhl, už se to normálně kouřilo. To si říkal, tyjo, to bude určitě dobrota. A normálně jsem si otevřel ty housky, dal jsem si to tam vedle a říkal jsem si, podívám se do lednice, co tady je za nějaký prostě, co bych tam mohl nějaký dressing nebo něco, ne? Tak říkám, kečup tam je, ale já jsem si říkal, tyjo, mě strašně hodně chutná tatarka prostě. Tak jsem říkal, to že bych si udělal vlastní tatarku, ne, jsem srandu, to nechtěl, ale prostě vlastní výroba. Ale řekl jsem si to, zkusím nějakou tatarku, jestli tady není, byla tam hořčice, kečup a bylo tam něco bílýho. A bylo to prostě německy, protože mamka nakupuje v Německu, že jo, a já jsem si to prostě nečetl. A byly tam taky kousky trávy, nebo co to bylo, a jsem si říkal, co to je, nezhulí mě to, nebo co to udělá. Ty si tam prostě, jestli to není, je tráva, jakože prostě nastrouhaná v tatarce, nebo já nevím, jsem nevěděl, co to je, ne, tak jsem říkal, to tak to ochutnám, ale ne jako prostě. Ne, že bych to udělal tak, že si to otevřu, dám si tam prc a ochutnám si to. Já blázen jsem si otevřel ty housky, že jo, ty hamburgery a mě se tam nakydal, že jo, dal jsem si to tam. A pak si kousnu prostě, no mě se to donesu k noťasu, že jo, sednu si, už prostě se těším, úplně jsem si také udělal ty ruce, že jo. Já už teď budu jít konečně. To bude dobrota. A opět jsem si kousl a typicky to bylo. To bude něco pálivýho určitě. Nebo to ne. bylo výkal z toho. Chlapecký výkal. Dal jsem si místo tatarky do hamburgeru koprovou ováčku. A bylo to dobrý? Nebylo, kámo, úplně to vyplivl hned. Fuj. Prostě koprovou ováčku jsem se tam nahodil, víš co? Byl takovou studenou ještě. Jak si kam poblil. Fuj. Bylo to fakt humus, no, ale pak jsem to jakoby smíkal s, to, s tím kečupem a dalo se to pak jíst, no. Tady je Filip Asasín! Takže teda to byl Raider Storage a my už jdeme útočit na Yellow, protože u nich je jejich Blue a jdeme si zničit Yellow, pojď na Yellow, rychle. Tak jo, kámo, jdeme na to. My nesmíme zemřít, ale dávaj si bacha. Nesmíme, kámo, pojď na ně, rychle. Počkej, on tam je, pojďka, zastavím. On nemůže dál, nemůže, čum. OK, jsi to potrolil? Musím ho zničit, on má ten nejlepší meč, kámo, ale. On se mi tu plete, Vojta. Pojď horem. Ten Jarda. Bacha, snaží se podkopat.
Máš bloky ještě? Jedeš? Ne. Tak na... Na Nero! To je Davidko! Podává. To bloky! Skočíme tam? Nero! Jeno? Jdeme! Padl jsem! Neboj, běžím! Skočil jsem mu do náruče. Dobře, do náruče! Fektuju to! Ne! Teď teda tady utíkáme, tady běžím. Utíkej, Nero! Yeah. Kamu, tady je hamburger! A jo, navíc! To je ten s koprovou omáčkou! Jdeme to koprová omáčka. Davidko! Přesně tak. Takže jo, teda asi pojďme na společné lobby a pomalu to ukončíme. OK. Tak jo, tak pojď na lobby, nebo na lobby, asi klasicky. Takže jo teda. A my vám strašně moc děkujeme, že jste si koukali na tohle video. Pokud zadáte alespoň 500 lajků, tak bychom zřejmě natočili další takovéhle podobné video z Bed Wars. Nevím, jestli přímo nejvíc epické Bed Wars, ale bude to prostě něco takového podobného, prostě kde si budeme z toho dělat srandu a budeme se snažit, aby to bylo co nejvíc vtipné. A už napište něco pěkného do komentářů, pokud se vám video líbilo, nezapomeňte zanechat like, pokud ještě máte odběr, tak si přihlašte. A my se vidíme u dalšího videa. Takže čaute!